Takže nazdar ženy, nazdar muži, nazdar chlapci, nazdar dívky. Já vás vítám u svého prvního gameplaye na hru Farming Simulator 2013. Je to vlastně farmářský simulátor, jak už z názvu nevypovídá. Prostě musíte tady různě sázet a kombajnovat a traktorovat a sekat sekačkou a prostě tady ty hovadinky. Že si dám kariéru, tady jsem hrál, že dám si třetí pozici, ne, dám si radši, kolik tady je 30 pivo, že dám si třetí novou, a dám spustit, nevím, dám si lehkou radši, dám si spustit. Takže já bych vás chtěl tímto přivítat na svém kanálu s názvem CrazyPlayer.cz, kde se i jmenuju, nebo budu se tak přezdívat. A co se bude dít, chtěl bych teda, vydržte, napiju se. Chtěl bych teda natáčet různý ty gameplay, let's play a tutoriály, jak jsem psal v tom prvním videu, se dá říct. A prostě různý gameplay, let's play, tutoriály na různé hry, na různé prostě hovadinky, tady to. A tedy počkáme, až se nám to načte a hned první gameplay bude ze hry Farming Simulator 2013. Takže jsme tu, máme 6:40 ráno, popojdu. Vítej, tohle je tvá nová farma. Do její hlavní oblasti se dostaneš rovně po štěrkové cestě. Tam najdeš další úvodní herní čipy. Dobře, sprintuje, jo, sprintuje. Já tamhle něco vidím. Tamhle nějaký kombajn. Jo, on skáče. Máme celých 12 000 $. Tak, tady je kombajn. Tak. A tady mám svůj vozový park. Takže se to kouknu. Co je tohle? Zbav se slámy a sena. Máš-li přebytek balíku slámy či sena, můžeš ji umístit sem a obratem získáš nějaké peníze. Jsem slyšel slepice? Teda kohouta? Polevo, když se nádrž tvého vozidla vyprázdní, můžeš ji tu znovu naplnit. Další benzíky jsou pak ve vesnici u farmářského obchodu a upřádelny. Ne, upřádelny. Tamhle něco je, já slyším jak kohouta. Tak. Hnojivo, dojedeš-li k této cisterně, naplní své rozstřikovače a rozmetače hnojivem. Během tohoto naplňování se z tvého účtu postupně strhávají peníze. Podobné cisterny najdeš i v zahradním centru a u farmářského obchodu. Dobrá tedy. Jdeme dál, tady něco je. Osivo, máš-li dostatek peněz, můžeš své secí stroje doplnit do těchto palet. Stejné palety rovněž najdeš u zahradního centra a farmářského obchodu. Co to je? To vypadá brambory? Co to je? Brambory a cukrová řepa. Své brambory a cukrové řepy uskladníš tak, že je vyložíš zde. Přívěsy naopak naplníš pomocí 2 dopravních pásů umístěných u zadní části budovy. Jo, tady jsou a zatím teda je teda to. Se teda kouknu. Jo, takže s traktorem a s něčím zajedu pod to, ono mi to naplní. Jaký sila tady velký. Tato sila slouží pro dočasné skladování tvých komodit. Naplněný přívěs můžeš vyložit najetím na vykládací bod. Jakmile budeš v pozici příhodné pro vykládání, zobrazí se vpravo příslušný symbol. Chceš-li naopak naložit komoditu ze skladu, umístí přívěs pod odpovídající silou. Přívěs se bude naplňovat, dokud nebude plný nebo dokud nebude sklad prázdný. Dobrá tedy. Tak ano. Tady máme nějakou slepici či kohouta. Je. Tamhle, hele. Pěkně jsem se lek. Čau kámo, jak se máš? Paf.
Bav. No kde no, čau. Se mnou nebavíš. Ale přeskočí to. Jo. Pod kovou, co? Ve světě jich je okrytých ještě. Kdo ví, třeba nejdeš tím teď. Jo, aha, podkovy tady jsou nějaký. Čekat, tak co si vezmu? To je jo. Tady to je na orání. To je asi to nasázení, ne? Jo. Tady mám traktůrek. Už si zapnu. Blikačka. Počkat. Kvé. Že kvéčka jsem to připojil. Tak, a teď jsem viděl někde kombajn. A já jsem koukal ještě na videa. Takže když prostě ten kombajn seká, tak jo. Ty vole, to je... Když to má co dělat, aby to nestartovalo. Ježiš, to brže, fuj. Jo, 1 a 2 ty si dáme to. 1 a 2 si nastavíme tempomat. To docela dobrý. Celkem hodí. A je tamhle je to další pole. To se musím koupit, jak to dáme. To podívám. Klávesa V, zvednout řezačka. Klávesa B, vypnout kombajn. Klávesa O, odpojit trubku. Klávesa H, najmout zaměstnance. To jezdí jako samo. Tady to robíte, ale já jsem samo. Když jako mohl být na chvíli najmout. Počkej. Aha. No takhle, já jsem vylezl. A on teď maká za mnou. No tak taky, kámo. Já se dojdu podívat. Počkat. Jo, Ičkem. Tak si dostanu. Tamhle je to. Potom košík. Tam bude asi město. Statistiky. Sklad pšenice, jo. A něco zkusíme. Tak. Tak, něco zkusím. Tak zajedu si třeba pod tím třetím. A tady je to. Kurník. Zakopané slepice budou i hned doručeny na toto místo. Slepice snáší vejce, které pak můžeš prodávat ve vesnici nebo ve farmářském obchodě. Tak jo. Tak, šup, jedu. A na světla. Tyhle, ono tu svítí vypadá do zádu. Kam se zapínají teda světla. No já prosím, to můžu prostě slyšet. Takhle to funguje. Se nevím, co jsem to jakože to. Jakože nabral. I vnitřní pohled. Tak nejede nic. Nejede nám nic. Tak a jedu se teda podívat do města. Já už jsem sice, jak mám tu první pozici, tak tam mám už zakoupený ty nejmodernější, prostě jsem to dohrál skoro. A tudy se teda jede do města, já vám to ukážu. Takhle jsem tudy takhle, tudy vlastně odbočíte, pojedete dolů. Vidíte tady městečko, tamhle to je obchod, na co teď koukám, tamhle prostě obchod, tam se kupuje ty stroje. Měl jsem i pozici, je to nová hra, před nedávnem vyšla ten Farming Simulator 2013 a měl jsem jednu pozici, měl jsem to hned, co to vyšlo, měl jsem pozici,
kde jsem měl prostě koupený všechny pole, měl jsem všude traktory, všude jsem měl jsem toho habaděj, ty peněz jsem měl, byl jsem nejbohatší člověk snad. Ale pak jsem zjistil, že mi spadl počítač a všechno se mi smazalo. A já jsem ten počítač chtěl z okna, ale neudělal jsem to, protože prostě byl to. Tak tudy se jede to, tady vám ukážu, tady se jede. Tady se jede k tomu, kde je prodavatel, jsem to, co máte tady na, co je tady naložení. To je benzín, myslím. To je pana benzín. Já jsem si hodně natankoval jeden litr. A vlastně vám ukážu. Vlastně takhle najedete to s tím přívěsem. A zmáčknete, no. Vidíte, jak se vám to začne to. A vpravo dole se mi přidávají peníze. Pěkně si jich přidám. Tak a pojedu dál. Se ani nekoupí si nic nejde. Ahoj. Modrý auto. Čau, bílý auto. Tady to je asi to je asi pro mě, že? Tady na ty pole. Takže tady je polí, tady toho je. Strašně úžasný, to je ten nový farming, je to strašně vychytaný, je tady toho mnohem víc. Prostě to skvělý. Co to je? Je potřeba dopravit paletu s kolnou do cíle tak rychle, jak jen to bude možné. Časový limit 4,47. Odměna 8000. 200 požadů. Přední plnění z vidlicí na slavníky. Aha, tak to nemám. To nemám. To bohužel nemám. A ty začátky. Ježíš, abych měl to na toto. Ten kombajnu by to do mě vysypal, to co tam má, co posekal. Tam ty viditelně vyjde ty díly, je to pěkný. Tak potom dobrý. Ježiši, mám to suselo. Koukám si tady do města. Je to fakt úžasně udělaný. Ten nový Farming Simulator, to je prostě neskutečně udělaný. Neskutečně. Tady je to takový bytka. Prostě to skvělý, má to lepší grafiku dobrou. Ježiši, tady to se má v tom stále. Do domečku, tady je, vidíte, tady opravujou. Tak. Prostě to pěkně udělaný, ty tu jsou, je tady větší městečko, lepší. A potřebuji. Ježiš. Wow. Aha, neměl bych předjíždět, tak radši nebudu přejíždět, tak nic. Nevadí. A teď co bych natáčel ten ježiši, ne. Takže natáčel bych, to už jsem říkal asi, let's play, gameplay, tutoriály, hovadiny. Prostě takhle mi všechno, co mi přijde pod ruku, to natočím. Tak co, už je plnej? Jo, už je plnej. Tady tam cestu jezdím takhle. Tak pojď strýčko. Tak, to do mě je sypej. Tak co máš? Pohní. Tak to je všechno. A já se teda kouknu, jak to vypadá tady. Tak, klávesa R koupit pole.
24 500. Mám 23 700. Jo, teď se koukněte doprava, dolů, na ty peníze. A jak si všimnete, jak mi ubývají. A to vlastně to je kvůli tomu, jak tady mám tady toho zaměstnance, jak mi vlastně tady to jezdí, tak za to dostává peníze vlastně. Ale aspoň to se zase si nemusíte přiznat. Ale jo, vlastně to udělám tak, no. To nechám tady. Počkat, tabulátorem si můžete přepínat. Ježiš. Co to? No co je dobrá šlupka. Tak. Ale hlavně, že to jezdí zase, že jo. Ale co jsem to chtěl? Dokladně si radši vezmu tenhle. A půjde to pole zorat. Tady je závaží. To vlastně vám to vyvažuje. A já si to odpojím. Ale už to asi nepotřebuji. A jde to pěkně zrat. Jelikož nemám ten vozejk na toto, když počkat. Péčkem si zapnete obchod. A kombajn nechci. Sklápěč. Krmný transportní příměs. Ne. Kultivátory plný hysací strany. Co? Tohle nechci, žací strany. Nakládací vozy. 90 000 stojí nejlevnější. Tak to je hezky. Tak. A já nemám bohužel. Jednička, ne? Tak jo. A to tady to je zadám. Najmu si zaměstnance. Tak teď vlastně musím připojit tohle, ježiš. Připojit tohle. A zním si to, no tady to. Vidíte, plní se nám to a ubývají nám peníze. Ježiši. No tak to jsem podělal. No bože, ježiš. Jo, dostanu se. Jo, já jsem si z toho, hej, já jsem dobrý. To se nedělá, to hlavně, aby to nenaboudal do toho tomhle. Kdyby to celý nedělal. Kombajn už tam stojí. Už jo. Šup, mazej. Jestli teda vyzvednu náklad. Tady mě ježit, ty vynechám. Pojď, nasypej to tam. Tak. Myslím, že 3000 tam bude a přestane sypat. Jo. Tak.
Kámo, jsi dobrý. Tak, vezmu si tuhle šlubku. Nebo starší traktůrek. Tak každý farmář nějak začíná, že? Někdo začíná takhle, někdo je tak bohatý. Začíná... Počkej, tuhle. Počkej. Počkat, jo, dobrý, už to se je. Musím jít ta půda. Jo, dobrý, ještě to. Takže já dodělám tohle pole. A rozloučím se s vámi. A já jsem jenom na tom dostatek jméně, nebo... Já nevím, jak to dělám. To bych neměl, zřejmě. Jsem nenechal kousíček. Nevadí. No. Dal toto. Vlastně tady takhle v tomhle simulátoru jezdíte, sejete, sekáte, oráte, prostě všechno, co vás napíjí, prostě všechno z farmaření tady je. Prostě co si dělá před farmaření, to si dělají tady. To celkem nechci. Je to celkem zábava, pro ty, který to teda baví. Když vás to baví tady ty věci, tak si prostě najděte, kupte nebo stáhněte. Nejlepší je si to koupit. Tenhle simulátor. Farming Simulator 2013, nebo tak je Landwirtschaft Simulator 2013. Takže to já nevím, prostě jak se to čte nebo říká. To je jedno. Tak. To tady usil. Asi vlastně to taky můžeme jim zaměstnance. Já si s tím tady píšu. A makuji. Tak já pojedu s tímhle. Já se jdu připravit pod ten kombajn. Ježiš, tady jich je. Ty jsi teda přestal sykat, já odchodu. Vysypejte do mě, vysypejte do toho přívěsu a já to půjdu vyklopit do toho sila. Je, pardon, A tedy. To půjdu teda vyklopit a já to vyklopím teda s vámi se rozloučím. No, vyklopím to, dojedu tam. Odeželím ty zaměstnance. A rozloučím se s vámi
pro dnešek ukončím první pár. Ježiš, jsem to nevytočil, no. Jsem zatočil matkuličce. Bohu díky, že mi to nespadlo. To si nevědět. Ne. Nic. To se pod silem jezdit nebudu. Já to dodělám úplně. Tak, dodělám to za tebe. A to mám pěkně krásně srovnaný, osekaný. A pojedu tedy. Tak, pojedu teda zpátky na tu farmu, zajedu s někam pod střechu nebo něco do garáže. No. A to mám pěknou střížku, tady mám střížku. Tady to je na tu slámu, teda. Já si zajedu sem. Ukončím to, rozloučím se s vámi. Položím. Tak všechno mám. Takže tady se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Pardon. Uvidíme se tedy u dalšího videa a mějte se tedy fajn a u příštího videa čau.